Signál Radio. Signál Radio. Stanice, která žije s vámi. Vejš. Ještě vejš. Každé přání je pro nás výzvou. Jsme Omniplast. Setkáváte se s námi každý den. Nejen na silnicích. Jsme specialisté na plastové materiály a služby. Z našich skladových zásob nařežeme jak pro domácí použití, skleníky, pergoly, zastřešení bazénů, zimní zahrady, tak i pro různá nestandardní uplatnění. Například velmi nárokované ochranné obaly hudebních nástrojů. Společnost Omniplast nabízí služby pro zpracovatele plastu a jako ryze česká firma podporuje i domácí sport. S Omniplastem se nemůžete trefit vedle. Díky širokému sortimentu zboží řešíme obratem zakázky pro privátní sektor i profesionální firmy z oblasti reklamy, stavebnictví, strojního, tiskařského nebo potravinářského průmyslu. Vždy najdeme vhodný materiál splňující nejpřísnější bezpečnostní kritéria. Rádi s vámi vše zkonzultujeme a poradíme. Výhody plastu využívá i letecký a automobilový průmysl a veškerá odvětví vyžadující mimořádné nároky na materiál. Omniplast. A jaká bude vaše cesta k nám? Mediálními partnery vánočního online festu jsou Signál Radio, Radio Samson a Country Radio. Vážení diváci, děkujeme všem, kteří podpořili vystupující muzikanty a na místo zakoupení vstupenky na dnešní koncert přispěli ve veřejné sbírce na www.donio.cz/vánoční online fest. Dobrý večer vám všem. Já se dneska hlásím ne z domova, ale protože už máme povoleno dělat koncerty bez diváků, tak se vám hlásím z takového malého koncertního sálu, kde byli tak laskaví a pozvali nás, přiznali nás, přizvali nás
na online fest vánoční a aby to nebylo jako kdejaký můj stream, tak jsem tentokrát zapojil své nejlepší kamarády a zároveň své děti. To vše v jednom v podstatě. A začneme trochu vánočně, protože myslím, že nevím, kdo z vás byl v obchodě, ale je to masakr. Chtít, aby spal, tak zpívala synáčkovi matka, jež ponocovala miláčkovi. Spí nebe s dítě milostné, Pán si a Bůh přeje ti v lásce celý kraj pozemský lůd. V rovinách píšou, že je život pěkná dřina, ale v mý velký hlavě zahlodá. Na světě dobrých věcí přeci větší polovina a všude kolem rostou, štěstí to nikdo neprodá. Růžový rejbem brýle moji hlavu zdobí a jeden by se skoro nenadal, že chudej kluk suchou housku králům drobí. Ty spoje milo dary, pošli sluk svou kliku někam dál. Na stěny týhle planety lepíme modrý tapety, jen žádný strach bude z nás prach. A pustý stejný století po času ose proletí do hvězdných vod, tak na život. Roj motýlů unese tvého vrabce v hrsti a to ti bráško nejspíš porazí. Občas se může zdát, že jde to trochu proti srsti, vezmu tě na zkušenou do světa, kde nic neschází. Na stěny týhle planety lepíme modrý tapety, jen žádný strach bude z nás prach. A pustý stejný století po času ose proletí do městních vod, tak na život. Na stěny týhle planety lepíme modrý tapety, jen žádný strach bude z nás prach. A pustý stejný století po času ose proletí do hvězdných vod, tak na život. Tak a je to, přátelé, tak už jsme to zahájili. Je, tady se nám tleská, děkujeme. Tak už jsme to zahájili, to je ten rozdíl mezi domovem a tímto krásným sálem, bych řekl. Je pravdou to, že v těch domácích streamů je zvláštní to, že mě občas někdo upozorní, že mě viděl v trenýrkách. Tak to se, přátelé, tady nestane. Dokonce se tady nestane, že bych použil jakýkoliv vulgarismus, protože jsem přislíbil, že nebudu mluvit sprostě. Další píseň, kterou vám zaspíváme, jmenuje se Ginger a Fred. Text napsal náš bubeník, který tady s náma není, protože bubeník a baskytarista jsou kluci z Prahy a přece jenom do Brna to je dost velký kus. A k tomu se ještě dostaneme. Ginger tančí
zátuce aster a tango plachet hraje svou, kormidlo hlídá slouli jaster, ten zná jak plout. Poslední tanečník na parketu lákání vln modrý satén, přečte si verše ze sonetu v nebi zlatém. Trochu tu zůstal na ocet, všechno je jenom kulisou, na krku hlavu postrácet, zlý odmítnout. Zamáčkl v oko kastaně tu, moře je nekonečný bazén, tak ještě malou piruetu v kroku ládne. Dvakrát obtančí svět, Ginger a Fred kurz jim hlídá krasolet. Takhle to má, dvakrát obtančí svět, Ginger a Fred kurz jim hlídá svět. Byl pro něj rájem, jak si ho stvořil, osudu na podnájem kauci dávno složil. Ten svět byl pro něj rájem, oceánem snění místa za okrajem, kde nejhlubší svět měním. Dvakrát roztančí svět, Ginger a Fred kurz jim hlídá krasohled. Takhle to má. Děkujeme moc. Ano, ano, ano. Dobrý večer, dámy a pánové, my vás zdravíme z našeho, taky za náš režijní tým. Dneska neuslyšíte sladký Agiho hlas, protože ten si doma momentálně plní manželské povinnosti. Musel zanořit prsty do těsta. A já vám tady přečtu komentáře. Sleduje vás téměř 70 lidí necelých. Dobrý den všem 70. Dobrý den. Zdraví Dagmar Matějková, Lekešová,
píše, že se moc těší, teda napsala na začátku. Věra Lánská píše, krásný dobrý večer, palec nahoru a smajlíka. Yeah. Vendula Vytisková, ahoj Jiříku, moc tě zdravím, jsem ráda, že zase vidím tvůj úsměv. Yeah. S děčičkama to má grády, děkuji za krásný večer, Vendy. Ano, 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 děkujeme taky, Vendulko. Je pravdou, že ty dětičky umím dělat, jako... Zdravím, Vendulko. Já se přiznám vám všem, že tady to nemáme zase ten rozdíl mezi domácím a profesionálním streamem je v tom, že doma koukám na ten monitor a občas samozřejmě zapomenu text, jak si čtu ty vaše komentáře, takže tady byli obezřetní, protože ví, jak my muzikanti jsme neusedaví a přeletujeme prostě v těch myšlenkách. A já se přiznám, že všem se omlouvám, koho jsem jako nereagoval, třeba Věra Lánská, Jánská Lánská. Já tuším, že to je paní z Bělohradu, ale z Lázní Bělohrad. Ale faktem je to, že já vás vždycky poznám podle těch ksichtů. A teď oni mi tady prostě z té režie ty ksichty neukážou. Ale zase ukazujou svoje ksichty a musím říct teda, že jak Vicky, tak Barča jsou velmi hezcí lidé. To nevím, jestli oni vás vůbec nevidí, že jo, vlastně, teď mi to dochází. My jsme měli taky stream, takže... Jo, takže je to takže v pohodě. Už jsme párkrát byli vidět, ještě to dočtu. Vlastimil Jíru z kapely Hřích tak taky sleduje. Asi odpovídal teďka, netuším, na nějakou část, co jsi říkal předtím. Píše, no z Prahy, my třeba ve středu jedeme hrát na online fest z Prahy Bubeník a Basák, kapela Hřích. Ale hrajete moc hezky, i bez těch dvou. Jo, je to ale tak, že tady se zase dostáváme, milí mí všichni posluchači, někam, kam se dostaneme třeba za čas. Je to doopravdy tím, že tady celý ten stream vzniká na náklady těch úžasných lidí, kteří ho dělají, který ten stream dělají a v podstatě jenom je to o tom, zdali vy je podpoříte nebo nepodpoříte. Já tuším, že vznikla dokonce nějaká i jakoby dobrovolná sbírka, kde můžete jakoby celý ten online fest podpořit, tak jsem jenom prostě to chtěl říct, že nechci tahat ty kluky z Prahy, ne že oni by si nezasloužili tady zahrát a vy byste si je nezasloužili slyšet, ale přece jenom je to kus cesty a ta dálnice je prostě děsivá. Ale k té sbírce Kuba dostal tu informaci, že to má přečíst, protože já si nepamatuju vlastní texty na to, že abych přečetl tu a teď Kuba neví, jestli to má přečíst. Jo, tak je to jak, Kubo? www.donio.cz/vánoční-online-fest. Ano, ano, www, už to tady vidím taky, www.donio.cz/vánoční-online-fest. Váš příspěvek bude spravedlivě rozdělen sociálně potřebným. A pojďme dál do muziky, nebo ještě něco? Ještě poslední tři komentáře ti přečtu. Martin Kofe Neumann píše, ahoj Monty s rodinkou, zdraví Kofe s rodinkou. Je, to je krásný. Ahoj Martine. Martin je výborný. Přátelé, kdo z vás nevíte, Kofe budou tady, tuším, Kofe a Vlna. A jinak Martin je úplně skvělý malíř, naprosto půvabný a úžasný malíř. Doporučuji jeho stránky, to jenom tak. Tak, potom Miloš Kubálek píše, Oslaveny sledují, ahoj. Je, ahoj, zdravíme do Oslavan. Oslavan. A Věra Lánská ještě píše, ano, zdravím z Lázní Bělohradu. Lázní Bělohrad mám, přátelé, velmi rád, protože tam jezdívám koncertovat a tam je takové smíšené publikum mladých a starých, kteří jsou v těch, nebo dříve narozených, kteří jsou v těch Lázních, ale tam se dneska ještě zase dostaneme. Zahraju vám píseň, kterou se svýma dětmi rád hraju, protože oni v tom refrénu zpívají v určité části je tlustý pán. Je to píseň, která se jmenuje Tlustý pán a vás samozřejmě vybízím u domácích počítačů, mobilů, popřípadě kdo mě máte na televizi, pokud se na televizi vlezu, tak abyste si s nima zaspívali. Pojďme na to. Kubo, ty nebudeš?
Kuba odešel a už to budu jenom chvilku já s Aneškou, potom budu chvilku já, potom určitě Kubu ještě dneska uvidíme, dámy a pánové. Přátelé, a to je krásný, teďka se ozval, nevím, jestli jste ho slyšeli, ozval se z mikrofonu Zbyněk Kříž, z reproduktoru, který to celý vám přenáší zvukem. Děkujeme Zbyňku za to, že si mám zapnout kytaru, věděli jsme, že tenhle čas nastane, ono se to stane ještě třikrát, přátelé. Jsem tlustý pán, hraju na kytaru a slova polikám. Jsem tlustý pán, chlapík všech rozmarů, co neví kudy kam. Jsem rána holý, občas tě štípnu a občas zabolím. Jsem workoholik, s kytarou v ruce písničky mrholím. Tlustý pán, hraju na kytaru, slova spíš odříkám. Tlustý pon, ujíždím na Redlovi, na Beatlesu lítám. Chlapík v rolích hloupého krále, nešťastný pod koní. Alkoholik, to rána bez tebe mě tolik nebolí. Zahraju písničku, tu co mám malíčku, na čtyři akordy, ať prsty nebolí. Tak počkej chviličku, hraju ti písničku, slíkni si blůzičku, ať tam máš cokoliv. Zahraju písničku, tu co mám malíčku, na čtyři akordy, ať prsty nebolí. Tak počkej chviličku, hraju ti písničku, slíkni si blůzičku, ať tam máš cokoliv. Zahraju písničku, tu co mám malíčku, na čtyři akordy, ať prsty nebolí. Tak počkej chviličku, hraju ti písničku, svíkni si blůzičku, ať tam máš cokoliv. Zahraju písničku, tu co mám v malíčku, na čtyři akordy, ať prsty nebolí. Tak počkej chviličku, hraju ti písničku, svíkni si blůzičku. Já jsem zapomněl sloku, že jo? Jsem tlustý pán. To byla píseň poloviční, protože jsem zapomněl sloku, přátelé, ale to se někdy stane, to se někdy stane. Přiznám se, co se mi teďka honilo hlavou. Já jsem zase doma, to máte nějak nastavený a víte, tady jak jsem prvně, tak já jsem se takhle otočil a teď říkám, ježiš, jestli oni tam, že tady nemám tu značku, kam, jako můžu a nemůžu, jestli ta kamera, jestli to nějak nepokazím, ne. Teďka ta Gabča, která sedí v té střížně, tak tam, Barča, Gabča je moje žena, zdravím svoji ženu, ale Barča je taky, kdyby si chtěla být něčí ženou, tak já ti to s někým domluvím. Tak Barča se tak jako podívá. To je tvoje? Vy jste svojí, jako? Ty jsi myslel, že to je segra, nebo co? No, já než se říkám třeba, že mi má říkat, že vždycky jdem za mladý babou. Takže ty jsi myslel, že to je moje dítě, jo? Tak taky by to mohlo být, no, tvoje dítě. Chvilka má, jo, ale... Je to tvoje žena, tak to je super úplně. To je úplně super, tak tu chvíli, přátelé, už se nemusím předvádět, už můžu být jako doma a vypnout pupek, rozumíš, a tak. Nechtěl jsem jenom říct, že ta Barča prostě takhle potutelně se na mě koukla a já jsem nevěděl v tu chvíli, jestli náhodou, a tak jsem přemýšlel v tom a zapomněl jsem na tu slogu, tak se vám strašně, přátelé, omlouvám. Vánoční píseň. Mám píseň, kterou nehraju často. Je to společně, napsali jsme si ji společně s Michalem Menšíkem. Michal napsal báseň, já jsem tu báseň zhudebnil, trochu upravil. Přátelé, jsou ty Vánoce, je zapotřebí trochu vánočních hitů. Píseň se jmenuje Zlaté prase. Kdo z vás si pamatuje, nevím, jestli se to ještě dneska říká dětem, že prostě když budou hodní, uvidí zlaté prasátko. Když nebudou papat, tak se to říká. Tak přátelé, já zahraju píseň Vánoční koledu se zlatým prasetem. Jmenuje se to Zlatý prase, logicky. Ještě bych poprosil svoje děti, které jsou na gauči, aby drželi hubu. Kdo na štědrý den nežere, uzře zlaté prase,
Ráno vstávám z postele, jdu k pivní base, na zlaté prase, já fakt věřím a tak přijímám pitný režim. Vůbec mě to nežere, když bez sněhu jsou svátky, když mě stará nasere, přespím u své matky. Chlastám fernet, boje mi zima, chlastám ruma a Jim Beama. Ježíšek vzal letos svátky, u nás trochu hákem, na místě, kde mají být dárky. Vyblul kapra s bramborákem. Tak toto jsou Vánoce u Menšíků. Zdravíme do Ostravy, Menšíky. Přátelé, teď nastává čas, kdy musím přeladit kytaru a poprosil bych Vickyho, neboli Kolibříka, jestli by byl tak laskavý a něco se mě ptal. Jestli máš se co ptát, nebo si nebudeme určitě, ptát. Určitě, určitě. Vlastin Jiru ještě jednou píše, jsi v zásadě hubený kluk, zabíráš ledová dvacetinu obrazovky. Je to tím, to vysvětlím, je to tím, že tady jsou profesionálně vybavení a mají tady kamery, kterým se říká rybí oko, takže se tady vlezem. Opačné rybí oko, takhle. Dále je tady spoustu super, pěkný, další pozdravy. Frantalin Hárek se dívá a zdraví. Ahoj, Františku. Dagmar Matějková Lekešová píše, jo, říká aj u nás na Valachoch. A to, no, to je asi prase. K tomu zlatému prasátku. Zdravíme na Valachy. Já jsem strašně moc rád, že i ve Vsetíně a tam na Valachách už doběhl internet. To je strašně super. Dřív to tam neměli vůbec. Říkám to na koncertech, řeknu to i tady. Kdo z vás je kytaristou, tak si určitě všimne, že to mám jako tak divně naladěný. Je to tím, že já na rozdíl od vás neumím na ten nástroj hrát. A když si jsem vyčet, že existuje takový jako open tuning, otevřené ladění, a miluju otevřené ladění, tak hodně hraju v otevřených laděních. Tak a ještě poslední komentář, nebo poslední pozdrav. Lucie Kavalcová píše, ahoj, zdravím Lucko. Ze Střelic. Zdravím do Střelic. Ahoj Lucie, ahoj Lucie. Lucie má, myslím, cukrárnu. Nikdy jsem na cukrárně v cukrárně od Lucie Kavalcové nebyl. Píseň, kterou vám teďka zahraju, se jmenuje Akvárium a je to taková ta píseň. Napsali jsme si ji v době, kdy jsme měli pocit, že všichni jsou na všech těch internetech a nechodí moc na ty koncerty, tak teď se to jakoby hodí, že zaplať pán Bůh, že jste aspoň na těch internetech. Snad se neutopím, klidně se dívej, s kým jsem včera spal a s kým Miška žil, jak smutek v krásu hudbou proměním. Po tátovi zbylo mi jen 8 korun a 3 zuby, nikdy nepochopím, kolik z něho zrcadlím, uvnitř jemný, zvenku hrubý, marná snaha obejmout svůj stín.
život jako v akváriu. Nejsem, když nenazdílím živý, mrtvý, vlastní děti na zdi jako na pódiu. Tragédie do mobilních kin. Nazdílet cizí rozum, komentovat v utajení, lajkovat s nevědomím. Palec vzhůru, tajně doufat v porozumění, jak stoupit se svým postem do dějin. Nadechnout se na útesu. Život jako v akváriu, v síti se neutopím, klidně se dívej, s kým jsem včera spal a s kým dneska žiju, jak smutek krásou hudbou vyměním. Monitor tiše svítí, všichni jsou propojení, já se nepřipojím. Nadechnu se na útesu, prázdno je v mém open spaceu. Nadechnout se na útesu. Nadechnout se na útesu. Asi tak to. Děkuju, děkuju moc. Přátelé, já jsem udělal takový zvláštní challenge. Já jsem udělal takový zvláštní challenge a vyzval jsem lidi, aby mi napsali 5 slov různých, že vyberu 12 pětic a z těch 12 pětic za týden napíšu 12 písní. Nevím, jak to máte vy, kdo skládáte písně, ale to je strašný. To je strašný, něco jako napsat kloudného, nicméně něco se málo povedlo a dokonce se to povedlo tak, že příští týden na mém profilu, natočil jsem z toho takovou rychlo domácí desku a na mém profilu si budete moci tu desku stáhnout a teď vám zahraju píseň. Jednu, kterou jsem z těch 12 slov, bylo to tuším minulý týden nebo předminulý týden, mě už se to takhle nějak... Svítí mi baterka, je to výborný, když tak budeme hrát. Zbyňo, prosím tě, kdyby ta kytara, jenom pokyn do režie, kdyby ta kytara trochu loupla, přestala hrát, tak mi jenom řekni a já asi budu hrát potom jenom na jednu. Hraje? Zatím ano. Slova byly kamenolom, slunce, pivo, chlapy a robota. A jak když jsem ty slova četl, tak jsem si vzpomněl na svého kamaráda, pana Petra, a napsal jsem mu píseň, jeho životní příběh. Pan Petr žije v Těšíně, mluví... Tak já počkám, vrzli nám dveře, já jsem se vykojil. Pan Petr žije v Těšíně, mluví rusky, česky a nadává v polštině. Pan Petr život nese jak chlap. A když mu zrovna slunko nesvítí, plivne si do dlaní a řekne do hřiti, jde chytat ryby na splav. Hrobka tam umřela, tehdy mu osud dával do těla, tehdy ho slunko přestalo hřát. Do večera v kamenolomu chlapi z roboty říkali, doběž domů, však tvé děcko má jistě hlad. Pan Petr žije v Těšíně. Pan Petr žije v Těšíně, mluví česky, rusky a nadává v polštině. Pan Petr život nese jak chlap. A když mu zrovna slunko nesvítí, plivne si do dlaní a řekne do řiti, jde chytat ryby na splav. Ty špatné dny jsou, pardon, to
mám strašně daleko ten text, děcka. Nic se neděje, to se stane i doma. Já jsem si to vytiskl, ten text, protože to samozřejmě, přátelé, ještě neumím. A nebudu vám lhát, já vám to ukážu. Těch slov je tam hodně a jako kreten jsem si neuvědomil, že už mi je 1.40 a prostě jsem si to vytiskl Arielem číslo 11 a to prostě nejde přečíst. Dal jsem si to prostě hodně daleko, omlouvám se. Teď už jsem si to nacvičil a dám vám to znovu, přátelé. Nechci, je to v pohodě, já vidím přes pupek, taky nevidím. Ty krás. Zdravíme pana Petra do Českého Češina. Zdravíme vás a omlouvám se všem, pokud jsem někomu zkazil náladu tím, že jsem nebyl dostatečně profesionální. Pan Petr žije v Těšíně, mluví rusky, česky a nadává v polštině. Pan Petr život nese jak chlap. A když mu slunko zrovna nesvítí, plivne si do dlaní a řekne do řiti, jde chytat ryby na splav. Robka tam mu dávno umřela, tehdy mu osud dával do těla, slunko ho přestalo hřát. Do večera v kamenolomu chlapi z roboty říkali, běž domů, však tvé děcko má už jist spát. Pan Petr žije v Těšíně, pan Petr žije v Těšíně, mluví rusky, česky a nadává v polštině. Pan Petr život nese jak chlap. A když mu zrovna slunko nesvítí, plivne si do dlaní a řekne do řiti, jde chytat ryby na splav. Ty špatné dny už dávno minuly, kolikrát začínal ten synek od nuly, kolikrát musel se bát. Z děcka už je koběta, zbalila kufry, odešla do světa, bojí se o ní každého dňa. Pan Petr žije v Těšíně, mluví česky, rusky a nadává v polštině. Petr život nese jak chlap. A když mu zrovna slunko nesvítí, plivne si do dlaní a řekne do řiti, jde chytat ryby na splav. Občas chlapa masy zajde na pivo, žije si svůj život naživo. Pan Petr se nepřestal prát. Babi ty mu říkaj kochaně, on může mít kterou si zamané. Pan Petr, to je s taky fajným chlopakem. Pan Petr žije v Těšíně, mluví česky, rusky a nadává v polštině. Pan Petr život nese jak chlap. A když mu slunko zrovna nesvítí, plivne si do dlaní a řekne do řiti, jde chytat ryby na splav. Pan Petr žije v Češině, mluví polsky a on, a i když česky mluví, tak mu nerozumíš, bo on má také fajné to polské, česko-polské. Je taky můj přítel. Pan Petr Pietor, zdravím do Českého Těšina. Tak to byla píseň Pan Petr, ještě jednou omlouvám se. Stane. Dámy a pánové, poprosil bych Anežku, aby za mnou přišla a zahrajeme vám píseň. Ani vem ještě ten kapodaster, prosím tě, z té kytary. Zahrajeme vám píseň. My jsme se totiž rozhodli, děkuju moc, to bylo rychlý, no tak to jsem vlastně nemusel dělat takovou dramatickou pauzu úplně, ale tak to nevadí. Děcka, my jsme se rozhodli, že část toho streamu budeme věnovat lásce, protože lásky není nikdy dost. Láska má několik podob, může to být láska k jídlu,
už si to můžeš dát k sobě tam celý. My si tak teďka děláme režie, chudáci jsou s nás nešťastní, protože my už jsme se tady zabydleli a děláme si tady, co chceme. Až je hodně nasereme, tak oni nás vypnou a to pochopíte vy, že nás vypli. My to nebudeme vědět a budeme tu ještě do noci hrát a oni se budou smát, dívej se na ty ňupy. No, každopádně, láska je i k blížnímu, lásky doopravdy není dost a já si trochu myslím, že láska není sprosté slovo. Jenom jedinou věc, co jsem chtěl se vyvarovat, je do svých láskyplných písní nedat ten úplně otřesný verš Láska páska. A nevím, jestli jste slyšeli poslední hit Ilony Čákové a Romana Kamelota, ten se toho nebojí, Láska páska, tam je jak z praku. Tak zdravíme, Romču, máme na sebe velké sympatie, tak doufám, že za tuhle pomluvu budu mít trochu větší sympatie. Tak a teďka už tu hraju úplně všichni. Pojďme. V hlavě ten večer mám, kdy fajn bylo nám a jen na půl střízlivo. Někdo falešně hrál a ty se z mě ptal, kdy je život naživo. Teď směj se snům a boříš náš dům silou jarních vod. Víš ty, zvadlé květy i břeh podem letí, to je život naživo. Svých slibů a pust, vždyť tu není žádný plot. Šrámy nepočítej, stezky kamenité jsou tvůj život naživo. Jednou přijde tě zlost a když nenajdeš most, možná stačí brod. Pak zkus hledat dům náš, pak zkus věřit, že máš ještě život naživo. Jen chvíli, než dojdou nám slova, než začneme znova. Chvíli, než vyprší zatím, než bolest se vrátí, chvíli, než vítr se stočí, než zvědem si zločí, chvíli, než to naposled vzdáš, zkus hledat dům náš a náš život naživo. To byl život naživo, úplně chvílema doopravdy naživo, přátelé. Přehodím nástroj. Znova musím vyzdvihnout režii, která se hlásí o slovo, ale já to musím, přátelé, říct. Ty lidi to tady doopravdy dělají, protože chcou té kultuře pomoct. Dřou jak koni na www.donio.cz. Nemám to říkat? Mám na www.donio.cz/vánoční stream. Najde
Vánoční online fest, omlouvám se, najdete všechny informace, ty lidi fakt dřou jak koni a chci právě říct, že dřou, jsou tak připraveni na nezbedné muzikanty, Zbyňo, promiňte, ti lupnu, už jsem lupil, tak na nepřipravené muzikanty, že mi dokonce... Už jsem doražnej, nebyl jsem tam, já nikdy nejdu celý. A je pravdou to, že prostě mi vyměnili baterku, prostě tě potom ti ji vrátím nebo ti ji zaplatím, jo, jenom aby jsme prostě... Jsem připraven na tvé dotazy. Tak, ještě to teda k předchozím písním, Ladislav Čardílek píše, nic mě u té písničky nechybí, neznám, ale moc se mi líbí. Martin Kofenojman psal krása a tleská virtuálně. Ili Paverová, jestli to čtu správně. Ano, Ili. Píše děkujeme a táta zdraví. Dále Lea Žůrková píše ahoj Monty. Ahoj Leo. Michala Křicová píše hned se mi vybavila Profilaxe. A ne, že mě teď prokleješ. Ano, to je jedna z písní, tu dneska nebudu hrát, to je jedna z písní, kdy mi někdo zadal slovo profilaxe. Na to nejde nic napsat, ale napsal jsem. Ale píseň o lásce, ale to jenom nebudu dneska hrát, bude na té desce virtuální. Lucie Kavalcová píše, nádherná slečna, nádherný hlas. No, tak na to bych se vysral vůbec tady tohle nekomentovat. To ne, myslíš, že to nebylo na tebe? Jo, aha. Já tak... si myslím, že jo, někdy to tak vypadá. Jo, je to já možný, mám to prso položený na taky tady. Nádherná slečna, nádherný hlas. A Dagmar Matějková Lekešová píše, umí... Děkujeme. Přátelé, já musím znova říct jednu úplně zásadní věc, která se mě... Nejsem moc ukecaný. Je to v pohodě? Ptám se teďka režie. Já bych se zeptal rovnou lidí, ať si napíšou, jestli jsi moc nebo málo ukecanej. Dobře. Ať napíšou do komentářů a... Napište do komentáře. A ještě tady máme jeden komentář. Fajné zpěvačka, super, tož hrajte, zdraví Peggy z Ostravy, nyní z Beskyd. Je, ahoj Peggy. To je taky Kamelot, víš, ty, to jsem si uvědomil. Já jsem něco chtěl říct úplně strašně důležité. Lidi, čaute, jsem strašně moc rád, že se koukáte. Je to takový jako příjemný. Jo, a chtěl jsem zase ještě znova poděkovat režii a tu základní věc jsem chtěl říct vlastně, že vy nám sice píšete, že je to fajn, že my jako hrajem a že to je pěkný a všechno. My si toho moc vážíme, ale já znova musím říct a říkám to na všech koncertech, přátelé, my, kdyby jsme neměli to zázemí, to, že nás někdo nazvučí a ten zvuk pustí do vašich uší, v tomto případě ještě k tomu vám pustí ten obraz, my jsme jako byli úplně v prdeli. Řekněme si to úplně otevřeně, takže prosím velký potlesk pro Zbyňka Kříže, který virtuální, který fakt tam někde zazdí, prostě se snaží prostě a dělá, co může. Velký potlesk pro Kolibříka a Barču. Jo, dal jsem to, hej. Je to Barča. Jo, tyvo, teď už jsem prostě... Tak už půjdem, zahrajeme mám písničku. Jakou, Aneško, třeba toho narozumného chceš? Nebo chceš něco jiného? Tak pojďme. Já jsem si myslel, že začínáš ty. Začínáš ty. Jo, začínám já, takže znova předehra, přátelé, režie to vystřihla, v pohodě. Nerozumný chlapík, co tě chytil za rukáv, malá ryba, co se v kalné vodě třpití, ze mě neměj strach. Život rozpoutám s noblesou, občas propadnu snům, kdeže jsou. E-mail
se špatnou adresou ti dál neposílám. Život proplouvá s noblesou, občas propadne snům, kdeže jsou. E-mail se špatnou adresou dál neposílá. Nerozumný chlapík, co tě chtěl, za rukáv malá ryba, ty mě pouštíš dřív, než chytíš, z tebe nemám strach. A pak dálky nás odnesou, kopyta dnů na prach roznesou, e-mail se špatnou adresou ti dál neposílám. Tak, pojďme na to. Přátelé, píseň, kterou vám teďka zahraju, se jmenuje Bublina, Bublina. A teď uděláme vám takový, teď uděláme to, co nás jako, ta režie bude fakt jako nenávidět, protože já udělám takhle, kousek k sobě. Je to v pohodě, nebo je to špatný? Když to pak vrátíš na místo, tak jo, je to dobrý. Jo, vrátím to na místo. Ne, tady jde primárně jenom o to, že my vám totiž zahrajeme, přátelé, píseň, která se jmenuje Bublina. Ne, ona se jmenuje asi jinak, ale my ji říkáme Bublina. Tu píseň napsal Kuba Horák, můj velký kamarád, a ta píseň je doopravdy o lásce. A Kuba ji naspívala se svojí malou dcerou a ta píseň je krásná. A je to, já bych řekl, že je tam krásně vidět ta láska otce a dcery. Dcera od Kuby má tuším 7 let. Tady když to zdvojnásobíte, tak potom už to máte takhle a tam už ta láska trochu vyprchá, ale to je jedno prostě. Já si dělám legraci, já tě samozřejmě miluju. Já tebe taky. Ty jsi to pošeptala do mikrofonu, to je vtipný, ty. Ještě než doladíš kytaru, tak ještě přečtu jeden komentář. Píše Aleš Agi Bojanovský, člověk, který který je tě v těsti. Poslal nám fotku. Teďka má Želinecký. Ty vole, to je Ale kouká se na tebe a píše: ahoj Monty, je to úplně super. Myslíme si, že kecání mezi písničkami je v pohodě. Bavíme se u toho. Díky za příjemný večer, Agi a Šárka. Je Agi Šárko. Děkujeme. My tu píseň normálně nehrajeme a dneska jsme si řekli, že ji zahrajeme. On mi tam dal tu baterku a ona jako rozlazuje struny, ta baterka, jo? Jenom abyste... Z bubly fuku ve větru, co jí nese, ruce, co tiskne ruku ve všem, co vylíhne se, v pozdravu od někoho, koho se pozdravit bál, ve světě bez otázek, co dál. Ve sněhu, co se lepí, i v těch, co si s ním házej, ve všech lidech, věcech, který zdánlivě nevycházej, v úsměvu, co si ráno tramvaji opětoval.
ve světě bez otázek, kam dál. Láska je tady pořád, vždycky byla, vždycky bude. Všechny nás hostí, za všechny platí, je všude a neubude. Ve filmech zakázaných, tak jako v povolených, horký a dlouhý sprše, ale i ve studený. Co nechutná ti i v tom, co by si přidal. Ve světě bez otázek, s kým dál. Ve hvězdách, které letí, a i v těch, co se ještě drží, ba i v tom vlaku, který zdánlivě ještě zdrží. Tyvo. V písničkách, v písničkách přeslazených, co jsem ti odmala hrál. Bez otázek, kam dál, ve světě bez otázek. Láska je tady pořád, vždycky byla, vždycky bude, všechny nás hostí, za všechny platí, je všude a neubude. Bude láska, je tady pořád, vždycky byla, vždycky bude, všechny nás hostí, za všechny platí, je všude za osudem. Přátelé, jo, dobré, no. Je to, děkujeme, je to tak, že my jsme si doopravdy tu píseň jako řekli, hele, pojďme si ji tam zahrát. A tak doma to nebylo. Jsme si, doma jsme si ji vyzkoušeli, ne, jak to bylo? Teďka hrál nějakou melodii, nějaké písničky a já jsem do toho začala zpívat toto, tak jsme to nějak... Jo, takhle, no, ale jako v podstatě prostě přišlo na to, že jsme to fakt si projeli jenom jednou, tak Kuba Horák nám snad odpustí a vy jděte na jeho stránky a tam tu píseň najdete v originále, je fakt jako krásná. No uznejte sami, je to fakt jako krásná písnička, láska, žádná páska. Píseň relativně nová, 4 dny stará, 4 týdny teda stará. Zahraju. Jmenuje se Pod peřinou, už jsme jí dali oficiální název. Zůstáváš nebo jdeš? Ahoj. Zůstávám. Zůstáváš? Nejsem si jistý, jestli touhle písní to spravím, protože u téhle písní, jak je úplně nová, tak zase zapomínám slova, ale už si je sebou nevozím, víš, jakože už si říkám, musím to jako dávat z té hlavy a ty slova už si nevozím, takže normálně za týden bych ji uměl, zahrál bych 5-6 koncertů a bylo by to, že jo, ale když takhle... Dal jsem tam takovou do té písně jednu takovou vsuvku na svého oblíbeného autora, tak jsem zvědav, jestli ji tam najdete, když tak napište potom do komentu, jestli jste ji našli, bude to velmi jednoduché, myslím. Když venku pršelo, tak zůstávali pod peřinou a prádlo nechávali vyset na šňůře. Četli nahlas knížku o cestě Ukrajinou, o tom, že někdy bývá líp a jindy hůře. A pak se hádali, z poštářů létalo to ručně drané peří. Smáli se, zpívali, ona ho milovala, on jí srdce svěřil. Ale to trávili na dece u rybníku, až v kartách prohrávala 7 kilo štěstí. Četli nahlas knížku, vzpomínky na Afriku, za pusu darovali zámek na náměstí. A pak se líbali. Medvídek lopil svoje knoflíkové oči. Smáli se, zpívali, potom se milovali, svět se pro ně točil.
se to jenom stalo, že ti dva nejsou spolu, kam štěstí vyprchalo ve všedním světa bolu, pro její oči slané a jeho kocoviny už nejsou svojí pane a každý už je jiný. A chci být s ní, jen ona umí stvořit svět. Jednou se potkali v malém baru za operou a jen tak vzpomínali nad skleničkou vína. Jak tenkrát četli knížku, už ani neví kterou, jak spolu cestovali stopem do Berlína. Už je to dávno pryč, on ještě ohlédne se, než mu v dáli zmizí. Už je to dávno pryč, když si se milovali, teď už si jsou cizí. Aha. Co se to jenom stalo, že my dva nejsme spolu, kam štěstí vyprchalo pod vlivem etanolu, pro tvoje oči slané a moje kocoviny už spolu nejsme a každý už je jiný. Co se to jenom stalo, že my dva nejsme spolu, kam štěstí vyprchalo pod vlivem etanolu, pro tvoje oči slané, pro moje kocoviny už spolu nejsme a každý už jsme jiný. To bylo Pod peřinou. Děkujeme. Vytřepu si ruku, odložím kytaru. Zase se budu takhle k vám točit zády, přátelé. Už to zase můžu vrátit zpátky, že jo? Je to tak v pořádku, šéfe, už jsem to vrátil zpátky. Jsem ve... Jo, je to tak v pořádku. Víte co, oni by mi nic neodpustili, to jsou jako hodní lidi, nebo oni vypadají jako hodní lidi, že jo, prostě, ale tady je jako přísná drezura. Řeknou ti, napíšou do propozic, jako pojďme si to říct, jak to je, hele, napíšou do propozic, v 7 hodin buďte na značkách, tak já prostě vyjedu v 7 hodin, abych byl tady na značkách, pošlou přesnou adresu, kterou Google nezná. Ne, to se omlouvám. Ale oni byli tak jako, protože asi o mě slyšeli, že jezdím. Že oni o mě slyšeli, že jsem hrál s tím Vlastou Redlem a tak mi volali o 7:30, jestli už jsem vyjel. Ono v těch propozicích je napsaný, že máte přijet v 6 a nejpozději v 7. Fakt? Tak to tam je. Aha, tak to já jsem si nečetl. Já jsem viděl 19 hodin. 18 tam bylo fakt napsáno. Jo. Aha, tak v tu chvíli, jak já s oblíbou říkám, Aneška to řekne za mě, každá... Nevím, co chci říct. Každá parta má svého blbečka, já zase vyhrávám. A mimochodem, když už mám teda v ruce ten mikrofon, ano. Simona Lukášová píše, čau Monty, zahraješ mi něco k svátku, prosím? Dneska je Simony. Zřejmě ano. Ano, Simčo. A pak je tady druhý vzkaz od knihovníka Richarda Horáka. Je, ahoj, Ríšo. Kterýho bych teda chtěl taky pozdravit, mimochodem. Mám rád. Barča teda hlásí taky, že zdraví. Počkej. Taky zdravím, ahoj. Tak a Ríša píše, ten ženský hlas dává tvým písním fakt grády. Jsem opět rozložen na molekuly. Zdravím z Pardubic, Monty. Je to krásný. Ríšo, ahoj. Ríšo, pro mě ty jsi hrdina veškerých festivalů. Vy, přátelé, kteří nevíte a třeba nejezdíte na žánrové festivaly,
Richard je jediné knihkupectví, jak všude prodávají různý bramborový placky a tak, tak Richard prodává knihy, ty vole, na festivalech. Je to krásný, je to skvělý člověk. Má rád pivo a já mu strašně fandím. Simčo. Dneska všem Simonám. Já si myslím, že na památku bychom mohli, že? Mm-hmm. Na památku Simči. Já se, přátelé, napiju, budu zakrývat značku, ty vole, Citrón. To je značka. Z druhé strany, takže jako. Říkám, každá parta má svého blbečka, ty vole. Simčo, zahrajeme ti písničku, která se jmenuje Na památku. Simčo, je to taková drobná inspirace k tvému svátku, takový, řekl bych, takový jako drobný impuls. Jak by to vlastně mohlo být, kdyby si v den svého svátku byla na živém koncertě a zůstala po tom koncertě tam. To se v podstatě teďka nestane, protože jsme online a tak nemůžeš. Nemůžeme víc než na dálku ti popřát hodně štěstí, zdraví ke tvému dní jména. Ale takhle by to, Simčo, mohlo skončit. A až se zítra ráno probudíme, ještě malou pusu na památku, na všechny sny, které už nedosníme, na konec, který přišel hned na začátku. Jsem řízená střela středního doletu, chlap, se kterým stěla žít svůj sen o létu. Teď chvíš se celá, zvedáš roletu a prší, v očích ti prší. La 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 la, z očí ti prší. Včera večer byli oba šťastní, oba mlčeli jsme bez přízvuku. Tiše si zašeptala, prosím Monty, zhasni, a vložila si do mé svoji ruku. Já byl řízená střela středního doletu, chlap, se kterým stěla žít svůj sen o létu. Teď věješ se celá, sedáš roletu a prší. Já byl řízená střela do letu, chlap, se kterým sněla žít svůj sen o létu. Teď věš se celá, zvedáš do letu a prší, v očích ti prší. La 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 la, v očích ti prší. La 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 la. A zítra ráno, až se probudíme, ještě malou pusu k tvému svátku. Jo, na památku. Jo, další píseň, kterou vám zahrajem, ta je taky o lásce, takovou. Já se jenom zeptám, jak jsme na tom s hodinama, proč pomalu si myslím, že se blížíme tak jako ke zdárnému konci, jak dlouho vysíláme, aby jsme ty lidi příliš nenudili. Vysílání trvá hodinu 25 i se začátkem, což znamená hodinu a 5 minut. No. Přátelé, takže blížíme se ke konci našeho streamu, zahrajeme teďka poslední píseň a všechno ostatní budou přídavky. Protože víme, jak mlátíte úplně horlivě do monitoru a tak. A těch přídavků bude asi 17. Ne, to si dělám kozy, buďte v klidu, dneska půjdete brzo domů. Tyjo. Tak jo, pojďme. Tuto píseň napsala Dana Houtková a je to píseň, která, já jsem si ji upravil, a je to píseň, která mě natolik oslovila, že jsem se rozhodl, budu folkový písničkář. Mm.
slzy v očích, hvězdy na nebi svítí, jako smutek v duši, kámen v botách tlačí, když mi do srdce vkročíš, já se do tvého vřítím, vlasy neosuším, boty očistit stačím, bláto ze špatných cest, buchty skinutých těst, držet se šťastných hvězd, jak klíště najít suchou mes, dole nahoře bez, zase nic, tak slez, snad příště. Mládí učí stáří, jako když utne, my o svícení dbáme, o dobré mravy srdci neporučíš, prostě do něho dubneš, prosím o spasení, aspoň trošičku trávy, bláto ze špatných cest, buchty skinutých těst, držet se šťastných, jak klíště, najít suchou mes, dole nahoře bez, zase nic, tak slez, snad příště. Bláto ze špatných cest, buchty skinutých těst, držet se šťastných hvězd, jak klíště. Najít suchou mes, dole nahoře bez, zase nic, tak slez, snad příště. Děkujeme. Můj děda by měl letos 100 let. Můj děda Oldřich. Teď jsme nedávno jeli s Aneškou do Brna a vyprávili jsme si o mých prarodičích. Že můj děda... vyprávil jsem Anešce, jak to máme, jakože jedny předky Němce, druhé předky Cigány, Rumuny, že to máme tak, jakože já jsem chytl ten arýský typ, přátelé. Chtěl jsem ještě říct k tomuto vzhledu, že normálně takhle krátké vlasy, mě asi všichni vidíte jako poprvé, jsem si vědom toho, že vypadám jako debil, ale musím říct, že to bylo cíleně, ani paní holička nechtěla to, co mám na hlavě, donutit, musel jsem ji fakt donutit, protože v této době nevíš, kdy zas půjdeš do holiče. Kdy si budeš moci zajít do toho holiče. O barbershopech ani nemluvím, ty vole, prostě je to jako špatný, přátelé. Takže jsem to vzal do foroty, aby mohla přijít 3., 4., 8., 12. až 18. covidová vlna. Já nestraším, ale trochu se bojím toho, že politiky se nebudem vůbec dotýkat, jako prostě to vůbec nebudem, protože to bychom, vy byste tam psali strašné komenty o tom, že třeba fandíte tomu někomu a zase jinému. Já jsem to neřekl, žádné zprosté slovo a to jsem mluvil o politice. Neřekl jsem nic tady dneska. Jednu... Hodně. Fakt, řekl jsem hodně, ne, hodně ne. Napište, přátelé, jestli jste postřehli nějaké zprosté slovo z mých úst. Jediný, kdo tady mluvil, tak byl malý Kubas prostě, protože říkal www.donio.cz/vánoční online fest. Online fest. Aneška, to není zprosté slovo, samozřejmě, přátelé, to jsem jako cíleně řekl, abyste se nebáli na to kliknout a říct přispět, protože ty vaše příspěvky se potom jako nějak rozdělí, ale o to vůbec nejde, jde o to, že prostě podpoříte dobrou věc, hlavně podpoříte ty 2, 3, 4 úžasné lidi, kteří to se tady snaží nějak jako dělat, aby mychom se k vám jako dostali. Znova musím poděkovat, protože díku není nikdy dost, prachy vám nedám, ty žádné nemám, ty jo. My to neděláme pro prachy. Oněnovi. No, mě vychoval dědeček a když babička umřela a děda umřel a... Nebo když babička umřela, tak děda byl relativně mladý, byl to jenom kolem 70. mu bylo. Netrvalo to dlouho, než si našel koc a s ní teprve zažíval ty správné sexuální mejdla a fakt, jakože děda, když měl 80 roků, ty vole, tak jsme spolu vypili liter myslivce ve dvou, on chtěl k 80 nám Viagru a hladil mě po ruce, já jsem se sotva mluvil a chodil a tak jsem tam jako umíral na tom stole, on mě hladil po ruce a říká,
Jiříčku, nejkrásnější v životě a toho se musíš držet, je ten sex. To mi vysvětlil děda. Je pravdou to, že v té době já byl mladý, jak říkám, děda by měl letos 100, takže je to před 20 lety, třeba běželo v televizi Peříčko, byl takový jako pořad a můj děda vůbec jako nepochopil, říkal, tam jsou takové nějaké malé děcka. Říkám, dědo, teoretický pořad, tam žádné malé děcka nejsou, však oni nemají ho ani chlupy, tak to byl taky správný děda. Tak tahle píseň je o mojem dědečkovi, o jeho cestě nahoru do nebe. A zdravím dědu, zdravím, myslím si, že teď i s mým tátou tam spolu nade mnou léta drží ochranou ruku a já jim za to moc děkuju. Zapálil poslední cigáro, zaplatil, že půjde domů. U kaple na návsi vzpomněl si, že vlastně nikam nespěchá. Šest křížů vyrytých na bedrech, 7 let samoty k tomu. Holka, co z vojny jí psal, na něj už dávno nečeká. Osamělý muž. Osamělý. V cíni vyzul si ponožky v kuchyni, zalil si do hrnku kávu, přivonil ke skříni, kde visí netknutě léta její šat. Pod křížem přebíral růženec s důvěrou v nebeskou slávu a potom s vlhkýma očima modlil se o sílu. Zas vstát osamělý, osamělý, zrcadle s údivem prohlížel propadlé tváře. Nikdy by nevěřil, že se tak podivně promění. Před spaním pohladil fotku, než schoval jí pod polštářem. Na rtech měl úsměv, když usínal, ráno se probudil vedle ní. Osamělý muž, osamělý. Laj, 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 osamělý muž. Poslední cigáro zaplatil, že půjde domů. Děkujeme. Dámy a pánové, a teď přichází úplně předposlední písem, pak bude ještě jedna a pak už to vypnem. Protože ty děcka už fakt musí jít domů. Nemyslím moje děcka, ale ty děcka, co to tu streamujou, rozumíš? Ne, i my, jako rozumíte, všeho jako... My jsme připraveni to být až do noci. Já vím, že, nebo někdo mi říkal, že Karel Macálka to tady snad rozbalili jako 3 hodiny v kuse, že valili dobře kluci. Že hráli hodně dlouho, no. A tak to, ono s Tomášem Jedličkou,
pokud se dívá, tak ho zdravíme moc. Tak ono s tím Tomášem to je vždycky na dlouhý lokte. Ten má rekord, myslím, 5 hodin. Stream. No, že jsme dělali stream, že ještě snad do 1-2 do rána. Mně to, hele, tam si jako musíš jako, nebo já to tak jako mám, že když jsem dělal tyhle ty streamy dlouhý, to musím říct i vám posluchačům, když jsem dělal tyhle ty dlouhý streamy, tak většinou to bylo tak, že se ty lidi jakoby vyměnili, takže se snažím vždycky to dělat jako kratší a často. Chtěl jsem říct, že zítra, přátelé, zítra tady na tomto pódiu bude stát, a to mi řeknou z režie, protože to jsem zapomněl, ale vím, že to byl někdo, koho jsem chtěl jako říct, myslím Lucka? Ne. Ne, zítra tady bude, Lucka bude o týden později, ta bude v neděli 20. Ano. A zítra tu bude Honza Hlaváček a Libor Machata. Ano. A budou vyučovat brněnské hantic. A budou hrát a zpívat a bude to suprová čulina. Moc určitě, nás to těšíme. Určitě, děcka, koukejte, je to... Libor Machata svého času pořádal taky koncerty někde s někým a hrával jsem tam... píseň, kterou vám teďka zahraju, je taky ta píseň z pěti slov. Ty slova byla Vánoce, rodina, kapr, stromeček a půlnoční. A to je tak patos, jako každého, myslím, napadne prostě jenom prostě patos. A přátelé, toto je předposlední písem, pak vám zaspíváme ještě něco společně, ale k této písni bych chtěl říct úplně jednu zásadní věc, už jsem ji jednou hrál, už jsem jednou hrál a musím vám, přátelé, říct, že jestliže my si trošku jako stěžujeme, že nás něco jako omezuje, že nemůžeme dělat ty koncerty, jestliže si lidi stěžujou, že prostě nemůžou chodit do té hospody, furt jsme na tom dobře. Furt jsme na tom dobře, protože je tady část lidí, kteří jsou zavření v těch domovech důchodců, a nemůžou jít nikam a nikdo nemůže za nima. A fakt to není hezký. Takže tahle píseň je pro ně, a já mám prosbu, já jsem na to tak jako myslel, ještě k té písni. Já k té písni chystám, prosím vás, videoklip. Kdybyste byli tak laskaví, vy, kteří to teďka vidíte, a jestli máte doma babičku nebo dědečka, jestli byste natočili takový krátký 20-vteřinový na mobil, 20-vteřinový prostě jeho obličej, jenom obličej, já bych ho chtěl do toho videoklipu, ty babičky a dědečky, zahraju vám to, bude to taková moje... My jsme se přítelkou bavili, že vysílá i Krištofa. Já jsem chtěl jenom říct, že jak Krištof teďka využil toho Karla, tak Ríša, tak já to nevyužiju, ale napsal jsem vánoční píseň, která podle mě je obrovské poselství v jedné věci, aby jsme na ně nezapomněli, že teď to fakt ty lidi jako nemají lehký. Ještě neumí s tou technikou, tyve. Rozumíš, jako s tím počítačem, tyve, to je pro ně prostě úplně. Tohle nenapravím, na Vánoce budu sám, cigára nabalím, pod nazdobenou větev smrku si je dám a pak na půlnoční pan farář přijde v 5 s rouškou na tváři, nám bude starý příběh vyprávět, že pán Bůh s náma má svoje plány, tak pán Bůh s náma, že pán Bůh s náma má svoje plány, tak pán Bůh s náma. Tohle nenapravím,
na to znám málo svět. Když ten krám naskočí, možná po síti si budu s dětmi vyprávět, že mi je veselo. To jim budu trochu lhát, vždyť by je mrzelo, že musím v domě plných starých lidí spát, tak pánbů s náma má svoje plány. Pánbů s náma, pánbů s náma má svoje plány. Pánbů s náma. Tohle nenapravím, na Vánoce budu sám a kapr nebude. Vždyť na mažáku ještě tolik jídla mám, v duchu se omlouvám svým vnukům, že jsem se splet, že nejsem hrdina a neumím spravit tenhle hloupej svět. Tak pánbů s náma má svoje plány, tak pánbů s náma, pánbů s náma má svoje plány, pánbů s náma. Se budu sám. Děkujem. Poprosil bych Kubíka, aby za mnou přišel, poprosil bych Anešku, aby za mnou přišli. Přátelé, my se s váma rozloučíme poslední písní. My děkujeme znova, opět, zase děkujeme vám, že jsme mohli tady být, strávit s váma ten nějaký čas, protože i nám chybí ten sociální kontakt. Děkujeme vám, kteří jste se koukali, omlouváme se těm, které jsme nasrali a naštvali a zároveň jsme rádi, pokud se najde někdo, koho jsme potěšili. Pokud se najde někdo, kdo má zbytečně moc prachu a chce podpořit celý tento projekt znova www.donio. A já myslím, že to tam dáváte do titulku, ale pro jistotu www.donio/ Vánoční online fest. Můžete tam naházet nějaké prachy. Děkujeme. A abych nezapomněl, děkujeme Zbyňkovi Křížovi, který prostě to tam tlačí do vás zleva zprava, podílí se tady prostě na těch koncertech. Je to fajn. My jsme tady zvuk měli úplně parádní. My jsme si to strašně užili. Zdenku, ty monitory. Zbyňku, ty monitory byly skvělé. Skvěle jsi to nastavil. Užili jsme si to parádně. Řekni, pozdrav lidi, Zbyňo. Pozdrav lidi. To je Zbyňa, dámy a pánové. To je Zbyňa. Děkujeme. A začít létat, jen tak zapomenout na hříchy světa, jen tak se do očí dívat holce, co nechce se jí zpívat. Jen tak usnout a létat zůru, naladit kytaru jen tak do déduru,
jen tak se do očí dívat holce, co zapomněla zpívat. Jsme na konci cesty a já přeju vám štěstí, vy snad přejete štěstí. Na konci cesty mám na duši díru. Na konci cesty a já přeju vám štěstí a vy přejete štěstí. Na konci cesty. Tady normálně hraje někdo solo. A protože tady solista žádný není, tak já představím svoji skvělou kapelu. Nikdo nebude tleskat ani režie, protože představím i režii. Dohraju ten takt. Takže zpívala Anežka Marie Motyčáková, Jakub Motyčák, Monty, to je jejich fotřík, potom za režii byl Kolibřík, Barča, za zvukem Zbyňa Kříž a psychická podpora Honzík. Jen tak usnout a začít létat, s lehkostí Bohu odpustit hříchy světa, jen tak se do očí dívat holce, co nechce se jí zpívat. Jen tak usnout a létat cůru, naladit kytaru jen tak do déduru, jen tak se do duší dívat vám, co můžem vám dnes zpívat. Jsme na konci cesty a teď přejem vám štěstí, vy snad přejete štěstí. Na konci cesty mám na duši díru. Na konci cesty a my přejem vám štěstí, vy snad přejete štěstí. Na konci cesty vyčůrat. Děkujeme moc, ahoj. Už je to stoplý. Sponzorem vánočního online festu je společnost Omniplast. Mediálními partnery vánočního online festu jsou Signál Rádio, Rádio Samson a Country Rádio. Vážení diváci, děkujeme všem, kteří podpořili vystupující muzikanty a na místo zakoupení vstupenky na dnešní koncert přispěli ve veřejné sbírce na www.donio.cz/vánoční online fest.